už tak měla být, jsi delší. Lauro, dřív musíš. Lauro, nedech tak blízko. Zastavuj to. Pál na břicho. Teď! Pozdě! Teď! Dřív musíš. A nohu za to. Šup, zvedni tu nohu. Dobře. Tak. A jdeme, jo? Ty musíš. A pojď. Delší. Jako na mě, Lauro. A na hlavu pojď. Na hlavu a zastav to. Ruka. Jako Jordan. Lauro, na hlavu jako cuky. Dobře. Ještě jednou. Dobře. Jo, takhle. Musíš to zastavit. A přesně tohle, jo? Ještě jednou to pojď. Ona přijde. Ještě jednou. Pojď, Lauro. Na hlavu. Jo. A zastav to. Ještě jednou jdeme. Ještě jednou. Čup. Stahuj to. Bouchni a stahni to zpátky, jo? Dobrý, byla jsi lepší.